it's a very wonderful garland, for which I have great appreciation for all the preparation that went into it. And I hope you don't mind that I will set it aside. Maybe you want to wear it. It looks much better. And so I want to express my Krishna. I want to express my great happiness to be here with all of you today. Chtěl bych vyjádřit velkou radost, že dneska tady mohu být s vámi. Svámí. Yeah. Okay. And I'm just looking for my machines here. I think I know. But, thought I could. Yes, my thanks to you, Sankirtan, for inviting me here. Děkuji Sankirtanovi Prabhu, že mě tady pozval. And today is a special day. We're celebrating the appearance of Chaitanya Mahaprabhu. Dnes je speciální den, slavíme příchod Pana Chaitanya Mahaprabhu. Speciální den. So let us proceed. Maybe someone can hold up. Yes, that would be. Om Jnana Timidandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurumilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuttapada Kamalam Shri Guru Vaishnavanscha Shri Rupam Sagajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakhamritam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Kristaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swamin Iti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vancha Kalpataruyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Haripriya Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Rama
Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. I've chosen this verse from Chaitanya Charitamrita, beginning of chapter 14 of the Adi Lila. Vybral jsem verš z Adi Lily, kapitola 14, sloka 1. Because this is giving us some very practical tips how to live our lives. Protože nám to dává velice praktické tipy, jak žít náš život. How to be successful in life by remembering Lord Chaitanya. Jak dosáhnout v životě úspěchu vzpomínáním na Pána Chaitanya. Katanchana smrite yasmin. Katanchana smrite yasmin. Katanchana smrite yasmin. Katanchana smrite yasmin. Dushkaram sukaram bhave. Dushkaram sukaram bhave. Dushkaram sukaram bhave. Dushkaram sukaram bhave. Vismrite viparitam syat. Vismrite viparitam syat. Vismrite viparitam syat. Vismrite viparitam syat. Shri Chaitanyam namamitam. Shri Chaitanyam namamitam. Shri Chaitanyam namamitam. Shri Chaitanyam namamitam. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Shiva Prabhupada. Thank you. Read the sweet check. I těžko uskutečnitelné věci se stanou snadnými, pokud člověk tak či onak vzpomíná na Pána Chaitanya Mahaprabhu. Když na něho ale nemyslí, stanou se i snadné věci těžkými. Tomuto Pánovi Chaitanovi Mahaprabhuvi se úctivě klaní. Význam. Ve své knize Chaitanya Chandramrita Šrila Prabodhananda Saraswati říká: každý, kdo obdrží bytě nepatrnou přízeň Pána, se stane tak vznešeným, že se nestará dokonce ani o osvobození, o které usiluje tolik velkých učenců a filozofů. Oddaný Pána Chaitanya považuje za přelud i pobyt na nebeských planetách. Takový oddaný překoná i dokonalost mystické jogové síly, protože pro něho jsou smysly jako hadi s vylámanými jedovými zuby. Had je díky svým jedovým zubům obávané a nebezpečné zvíře. Ale má-li tyto zuby vylámané, jeho přítomnost již není důvodem ke strachu. Zásady jógy jsou určeny k ovládání smyslů, ale pro toho, kdo je pohroužen ve službě Pánu, už smysly nebezpečné jako hadi nejsou. To jsou dary Šrí Chaitanya Mahaprabhu. To, že se těžké věci stanou snadnými, pokud člověk vzpomíná na Šrí Chaitanya Mahaprabhu, a snadné věci se stanou obtížnými, pokud na něho zapomene, potvrzuje Hari Bhakti Vilasa. Vidíme, že i ti, kdo jsou v očích veřejnosti velkými vědci, nemohou pochopit jednoduchou myšlenku, že život pochází ze života, protože nemají milost Šrí Chaitanya Mahaprabhu. Obhajují milé pochopení, že život pochází z hmoty, i když nejsou schopni dokázat, že tomu tak skutečně je. Moderní civilizace se proto rozvíjí na základě této mylné vědecké teorie a vytváří pouze problémy, které se pak takzvaní vědci snaží řešit.
Autor Šri Chaitanya Charitamrity přijímá útočiště u Šri Chaitanya Mahaprabhua, aby mohl popsat zábavy jeho zjevení v podobě dítěte, protože takovou transcendentální knihu člověk nemůže psát na základě mentální spekulace. Ten, kdo píše o nejvyšší osobnosti božství, musí mít zvláštní požehnání od Pána. Pouze akademické schopnosti k napsání takové knihy nestačí. What time should we stop? 9:15. If it's a little longer, no. You won't drag me off this either. Mukam karati vachalam angum mangaite vidim yat kripatamaham vande shigamuviyatanam. Krishna Kaviraj Goswami has given us a very nice secret about how to be successful in life. Krishna Kšétra Svámí nám tady dá velice pěkné tajemství, jak dosáhnout v životě úspěchu. Namely, remember Lord Chaitanya. Jmenovitě vzpomínání na Pána Chaitanya. And he says this in a very wonderful way. We all experience that life is difficult. A on to vyjadřuje velice úžasným způsobem. My všichni zažíváme, že život je těžký. Sometimes more difficult, sometimes less difficult, but difficulty is there. Někdy je těžký méně, někdy více, ale potíže jsou tady pořád. And it gets worse as we get older. A jak stárneme, tak se to zhoršuje. Yeah, so you can look forward to more trouble. Takže se můžete těšit na více potíží. Just when you thought, you know, you've got everything solved, then more trouble comes. Když už si myslíte, že už jste všechno vyřešili, tak přijdou další potíže. We see the whole world is in trouble today. Vidíme, že v dnešní době je celý svět v potížích. And it's probably going to get into more trouble before less. A pravděpodobně těch potíží bude spíše přibývat, než ubývat. What's the word for trouble? Potíže? Potíže. Yeah. So trouble is there, and we don't want trouble. We want things to be easy. Tak potíže jsou tady, ale my je nechceme. Chceme, aby věci byly snadné. So Krishna Kaviraj is telling us how to make life easy. Krishna Kšétra nám tady říká, jak udělat život jednoduchým. Says just remember Lord Chaitanya. Jenom vzpomínejte na Pána Chaitanya. If on the other side you were thinking, life is easy. Ale pokud si na druhou stranu myslíte, no, život je jednoduchý. What's easy? Snadný. Snadnými. If you're thinking life is snadnými, but you forget Lord Chaitanya, you will soon discover that life is very difficult. It's trouble again. A pokud si myslíte, že život je snadný a zapomenete na Pána Chaitanu, tak brzy shledáte, že přijdou potíže. Srila Prabhupada in his purport calls attention to a verse composed by Srila Prabodhananda Saraswati Thakur. Ve významu Srila Prabhupada se odvolává na verš Prabodhanandy Saraswatiho Thakura. Kaiva yam narakayate tridasapur akasha pushpayate durdam tendriya kalla sarpa patali protkatadam strayate vishvam purna sukayate vidi mahendras chakitayate
yat karunya katakshavaiva vapatam tam gorameva stama. Prabodhananda Saraswati Thakur's writings are extremely intense and extremely ecstatic. To, co napsal Šrila Prabodhananda Saraswati, ty věci jsou velice intenzivní a zároveň velice extatické. So when he glorifies Chaitanya Mahaprabhu, you can almost hear Prabodhananda Thakur shouting in great happiness about Lord Chaitanya. Když tedy on opěvuje Pána Chaitanu, tak můžete skoro slyšet Prabodhananda Saraswati, jak křičí velice nahlas a opěvuje Šri Chaitanu. As when he glorifies Vrindavan, which he does in his Vrindavan Mahimamrita, which is over 1,000 verses in length. Podobně on napsal taky Vrindavan Mahimamrita, kde to dělá podobně a tam ta báseň má přes 1000 veršů. You can also feel that Prabodhananda Thakur is shouting in great, intense love for Sri Vrindavan. Tak v té básni můžete úplně cítit, jak Šrila Prabodhananda Saraswati křičí nahlas a opěvuje Sri Vrindavan Dham. So in this verse he says Kaivalyam narakayate. This Kaivalya, which is so much aspired for, especially by the yogis. Narakayate. It is transformed into hell. A tak v tomto verši on říká, že Kaivalyam, osvobození, po kterém touží speciálně jogini, tak to přirovnává k peklu. And Tridasapur, the Pura, the cities of the 30, meaning the devas, the demigods. A ty Tridashapur, to znamená města polobohů, kterých je 30. Akasha pushpayate. It is like flowers, sky flowers. In other words, doesn't even exist. You're just imagining something. Takže tato města jsou jako květiny na obloze, to znamená něco, co prakticky neexistuje. And what Prabhupada elaborates more about, Durdan Tendriya Kalasarpa Patali Protkata Dangstrayate. Dangstrayate, the teeth, the fangs of a dangerous snake, they become like they're broken, like the broken fangs of a poisonous snake. Takže nakonec Šrila Prabhupada rozebírá, že ty smysly jsou potom ovládnuty stejně jako jedovaté zuby jedovatého hada jsou vylámány. Which are compared to the senses. The senses are very dangerous. But the good news is smysly jsou velice nebezpečné, ale dobrá zpráva je, the good news is that if one remembers Lord Chaitanya, then those senses become like broken fangs of a snake. Takže dobrá zpráva je, že když vzpomínáme na Pána Chaitanu, tak ty smysly jsou jako ty hadi s vylámanými zuby. And now comes the really good news. A teď přijde ta opravdu dobrá zpráva. Vishvam Purna Sukhayate. The whole universe, the whole Vishva, Purna Sukhayate, is seen to be filled with joy. A teď je ta opravdu dobrá zpráva, že Vishvam, celý vesmír, se naplní radostí, Sukhayate. Now at this point you may feel some doubt. No a o tomhle bodu by mohl někdo zapochybovat. We look around. Podíváme se okolo. We see the armies at the border. Vidíme armády na hranicích. And we see the pandemics. We breathe pandemics.
Vidíme ty pandemie, dýcháme pandemie. And we may wonder, where is this Purna Sukha? Where is this happiness that's supposed to be filling the universe? Tak se můžeme divit, kde je tedy to štěstí, které takzvaně má naplnit ten vesmír? It's a good question, but it's one which we want to. It's a question we want to resolve by appreciating just who is Chaitanya Mahaprabhu. A je to dobrá otázka, je to otázka, kterou můžeme vyřešit, když začneme oceňovat, kdo je Šri Chaitanya Mahaprabhu. And to appreciate who is Sri Chaitanya Mahaprabhu, of course, as we know, we have to appreciate who is Lord Krishna. A samozřejmě, abychom ocenili, kdo je Šri Chaitanya Mahaprabhu, musíme ocenit, kdo je Pán Kršna. But it works in both ways. We understand. We can't really understand who is Lord Krishna without understanding who is Lord Chaitanya, and vice versa. Ale funguje to oběma směry. Nemůžeme pochopit, kdo je Pán Chaitanya bez pochopení Pána Kršny, ale i obráceně. And what we understand from, again, Krishnadas Kaviraj in his 4th chapter of the Adi Lila is how Lord Krishna is feeling something like dissatisfaction. Krishnadas Kaviraj ve 4. kapitole Adi Lily vysvětluje, že Pán Kršna cítí něco jako nespokojenost. How can Lord Krishna feel dissatisfaction? Jak může Pán Kršna cítit nespokojenost? He can feel dissatisfaction in the fact that he is completely surrounded by admirers and worshippers. Může cítit nespokojenost v tom smyslu, že on je neustále obklopen těmi, kdo ho uctívají a obdivují. Who are worshipping him as God. Kteří ho uctívají jako Boha. And who are offering him all wonderful things in that understanding. A kteří mu s tímto pochopením obětují všechny úžasné věci. Imagine yourself. A představte si. Imagine for a moment that you are God. Představte si na chvíli, že jste Bůh. Actually, everyone is imagining that we are God. V skutečnosti každý si představuje, že je Bůh. So you may find that this is not difficult for you. Takže možná, že to pro vás nebude příliš obtížné. If not God, you are somewhere close to it. Pokud nejste Bůh, tak jste blízko Bohu. I am almost there. I'm just now coming. Já jsem skoro tam, už to bude. Yeah. So imagine yourself actually in that position, and everyone is, falling over themselves to please you. Tak si představte sami sebe v té pozici a všichni okolo vás prostě klopítají jeden přes druhého, aby vám sloužili. How is it? Chintamani prakarasasu kalpavrikshalakshanteshu suraviravipalantam Lakshmi sahasrasata Sambrama Sevyamana. Sambrama means like the Lakshmis are just falling over each other and over themselves, and they're all like, we have to please Krishna. To slovo Sambrama znamená, že ty Lakshmi jako slouží, tak prostě se předhánějí a zakopávají jednou od druhou, jenom aby sloužili Pánu Krishnovi. So at some point you just might feel like, okay, enough is enough. Tak v jednu chvíli vás může napadnout, no tak to už by stačilo. And that's the feeling that Lord Krishna is expressing as Krishnadas Kaviraj tells us in the 4th chapter. A tohle to je ten pocit, který Pán Kršna zažívá, jak nám říká Krishnadas Kaviraj ve 4. kapitole. But it's
there's more to it than that. Ale je tam něco víc než tohle. And this has been very nicely explained by the late Gaura Swami Maharaj. A tohle bylo velice pěkně vysvětleno Gaurou Swami Maharajem. That Krishna confesses at one point to his devotees, in particular to the gopis, an inadequacy on his part. A to je to, že v jednu chvíli Pán Krishna vyznává gopím to, že není schopen, že tam nějaká neadekvátnost. This very Lord of all the universes, the Lord of all opulences, all powers, all talents, all qualities. Tento Pán všech vesmírů, Pán všeho bohatství, všech dobrých vlastností. He feels inadequacy to reciprocate the love of his devotees, the gopis. On se cítí neschopný oplatit lásku svých oddaných gopí. And thus he feels himself to be indebted to them. A tak se cítí jim zadlužen. Naparayeham niravadya samyucham svasadu kritya vibudayusha yuta. He temporarily pacifies them, saying, just be satisfied with your own virtue, with your own perfection. Tak on je tak dočasně uklidňuje tím, že jim říká, jenom buďte spokojené s vaší vlastní dokonalostí. But at the same time, he feels he wants to pay back. He wants to balance the accounts of his debt to them for their love. Ale zároveň jim chce tu lásku oplatit, nějak se jim vyrovnat ten účet za tu jejich lásku. And what is it in particular that the gopis have done which he feels some obligation for? No a co je to ta speciální věc, za kterou se speciálně cítí gopím zavázán? He feels particularly obliged by the fact that the gopis have left their homes, they've given up everything, they've burned their bridges behind them, so to say, of their social life, of everything, of their security, just to be with Krishna. Takže to je ten fakt, že gopi odešli ze svých domovů, vlastně vzdali se svého sociálního života, spálili veškeré mosty za sebou jenom proto, aby mohli být s Krishnou. And so what does Lord Krishna do in order to reciprocate or respond to this feeling of obligation? Tak co Pán Krishna udělá, aby se pokusil splatit tento pocit zavázanosti? He comes as Chaitanya Mahaprabhu. Přichází jako Pán Chaitanya Mahaprabhu. As the devotee of Krishna. Jako oddaný Krishny. To experience something which he cannot experience as God. To be the devotee of God. Aby zažil něco, co jako Bůh nemůže zažívat, jmenovitě být oddaným Boha. And something more. A ještě něco. A ještě něco. Něco. A ještě něco. That is that he renounces, he takes the order of sannyas. A to je, že se všeho vzdá, přijme řád sannyas. Tyaktva sudustyaja surepsita raja lakshmin dharmishta arya vajasa yadagadharanyam mayamrigam dayita yepsitaman vadavat vande mahapurushate charanarvindam. Karavajana Muni is offering prayers to the Lord. Karavajana Muni takto vzdává modlitby Pánu. And our acharyas identify this
verse as describing the Lord in three forms simultaneously. Naše áčarové popisují, že tento verš popisuje Pána ve 3 podobách zároveň. It's describing the Lord as Lord Krishna, it's describing the Lord as Lord Rama, and it's describing the Lord as Chaitanya Mahaprabhu. Ten verš popisuje Pána jako Krishnu, jako Pána Ramachandru a taky jako Pána Shri Chaitanya. But here in this context, Tyaktva, having given up, Tyaktva sudustyaja surepsita raja lakshmin, having given up the goddess of fortune who is desired by the suras, by the devatas. V tomto případě on se vzdal Tyaktva společnosti bohyně štěstí. Po její společnosti touží i polobozy. Dharmishta Arya Vachasa, because of a curse by a Brahmin, bylo to kvůli prokletí Brahmanou, which Lord Chaitanya welcomed. He was so happy when he received this curse. Které to prokletí pan Chaitanya přivítal, byl velice šťastný, když byl takto proklet. The devotees had been doing nocturnal kirtan, secret kirtan, in the house of Srivas Thakur, and they had locked the doors. Stalo se, že odani dělali tajné noční kirtany v domě Srivas Thakura a zamkli dveře. Only the selected devotees could be part of that kirtan. Pouze vybraní odani mohli být částí toho kirtanu. Why was it so exclusive? Proč to bylo tak jako výjimečné? Because Lord Chaitanya wanted to feel uninhibited, to express all of his emotions, his ecstatic emotions of Krishna prema. Protože pán Chaitanya nechtěl, aby tam byly nějaké překážky v tom, aby mohl vyjádřit veškeré své emoce Krishna prémy. And of course, in this intense devotional madness of kirtan, the sound is not staying inside of the walls of Srivas Thakur's house. Samozřejmě v té šílenosti toho velkého kirtanu ten zvuk nezůstával jenom uvnitř těch zdí Srivasova domu. It is spilling out and spreading all over, and people are listening. Zvuk se rozléhal ven a šířil se a lidé to poslouchali. And some of them are saying, how come they haven't invited me? A někteří říkali, proč mě nepozvali? So one such person, a Brahmin, he came, he just decided, well, I'm going to go and join them. Tak jeden brahman tam přišel a rozhodl se, já tam půjdu a připojím se k ním. And he came to the door and the door was locked. A přišel k bráně a ta byla zamčena. What is this? Door locked. Co to je zamčená brána? I am a Brahmana and they are not inviting me in. What is wrong with them? Já jsem brahman a oni mě nepozvou dovnitř. Co je s nima špatně? And in this, his anger, the next day when he sees Chaitanya Mahaprabhu at the bank of the Ganga, who's gone for bathing. A dalšího dne potkal Chaitanya Mahaprabhu na břehu Gangy, když se tam šli koupat. He breaks his Brahman thread and pronounces his curse. Tak on přetrhnul svoji brahmanskou šňůru a vyslovil prokletí. You shall have no material enjoyment. Ty nedosáhneš žádného hmotného prožitku. Lord Chaitanya, Haribol, Haribol. Pan Chaitanya, Haribol, Haribol. Pan Chaitanya, I have been blessed. On říkal, já jsem požehnán. Požehnám. Požehnám. Já jsem. Já jsem. Požehnám. Very good. So, yeah, this is the gesture that Mahaprabhu makes
to show his solidarity with his devotees, the gopis. Takže tohoto gesto Chaitanya Mahaprabhu udělal, aby projevil svoji solidaritu k jeho oddaným gopím. And then he has left home. He's broken the heart of his mother Sachi Devi and Vishnupriya, Lakshmi Priya. Vishnupriya, yes. Takže on potom odešel z domu, zlomil tím srdce své matce Sachi Devi a jeho manželce Vishnupriya. Doing the best he can to reassure them that this is all necessary. A snažil se jim vysvětlit, jak nejlépe mohl, že to všechno je nezbytné. And he begins traveling, and in his travels, what does he do? He sings, he chants Hare Krishna, and he inspires everyone else to chant. A potom začne cestovat a co dělá? Zpívá Hare Krishna a inspiruje všechny, aby taky zpívali. Actually, even before he takes the formal orders sannyas, he is going out in Navadvip. Ve skutečnosti i předtím, než vzal sannyas, tak chodil na Navadvipem. Udilo aruna purababage dvijamani gora amanichage. Vakata samuhaloya sate gela nagaravache. He's going around and tatai vajavako gana gana tahe janjararol. The janjas, these big, we call them wampers, they're playing. Takže on tam chodí po ulicích a zpívají a hrají na ty velké džádže, neboli cymbály. And he's inspiring everyone to join in to chant the holy name. A inspiruje všechny, aby se připojili a zpívali svaté jméno. And he's inspiring his close associates to go to persons who are resisting to take up hearing about remembering Lord Chaitanya. A on posílá své blízké společníky, aby chodili za těmi, kteří odmítají se připojit k tomuto vzpomínání na Pána Chaitanya. Nityananda Prabhu, Haridas Thakur, he's giving them instruction. On dal pokyny pánu Nityanandovi a Haridasovi Thakurovi. Proti gore dia koro pika bolo Krishna bhajo Krishna koro Krishna shika. And go to every door. Běžte ke každým dveřím. Knock on the door. Zaklepejte na dveře. Let them open the door. Až otevřou dveře. And then when they open the door, say, Bolo Krishna. Tak až otevřou, řekněte, Bolo Krishna. Bhajo Krishna. Worship Krishna. Uctívejte Krishnu. Koro Krishna shika. Shiksha. And do the instruction of Krishna. Následujte Krishnovy pokyny. Now, it gets complicated, and this is where we become implicated in the debt of Lord Krishna. A teď se to stává trošku komplikované a v tuhle chvíli se zaplétáme do toho dluhu, který má Pán Krishna. What do I mean by this? Co tím myslím? I mean that Krishna feels debt to the gopis as a result, or as a response, he appears as Lord Chaitanya. Pán Krishna se cítí zadlužen gopím a v odpověď na to se stává Pánem Chaitanyou. Lord Chaitanya goes out and distributes the holy name. Pán Chaitanya jde ven a rozdává svaté jméno. And Koro Krishna Shiksha, he gives this instruction to follow the instruction of Krishna. A taky dává ten pokyn, následujte Krishnovy pokyny. But how to follow the instruction of Krishna? Ale jak následovat Krishnovy pokyny? We need the guidance of Guru. Potřebujeme vedení guru.
And by the grace of Guru and Krishna, Guru Krishna Prasade Pai, Bhakti Lata Bija, we receive this seed of the creeper of Bhakti. A milostí Guru a Krishny získáme semínko rostlinky Bhakti. And then what happens? A pak se stane co? Then we're in trouble. Pak máme problém, potíž. And what is the trouble? A jaká je ta potíž? The trouble is now we are in debt. Teď my jsme zadluženi. We are in debt to our guru. Jsme zadluženi svému guruovi. And it is said that we can never repay this debt. Je řečeno, že ten dluh nemůžeme nikdy splatit. So what do we do? Co máme dělat? We try to repay the debt as best we can. Pokoušíme se splatit ten dluh, jak nejvíc to jde. And how do we do that? A jak děláme tohle? We spread the message of Chaitanya Mahaprabhu. Šíříme poselství Chaitanya Mahaprabhu. But what happens when we spread the message of Lord Chaitanya? Ale co se stane, když šíříme poselství Pána Chaitanya? People who are fortunate, they take seriously that message. Lidé, kteří mají štěstí, tak vezmou to poselství vážně. And then what happens to them? A pak co se stane jim? They find Guru. Najdou Gurua. And when they find Guru, what happens? A když najdou Gurua, tak se stane co? Then they're in trouble. Tak oni jsou v potíži. Because they have a debt to pay. Protože oni mají ten dluh, který musí splatit. So what are we doing in this Hare Krishna movement? We're spreading debts all over the world. Takže co dělá hnutí Hare Krishna? Šíří dluhy po celém světě. This is a very dangerous movement. To je velmi nebezpečné hnutí. This is more dangerous than what the banks do. The banks are always putting everyone into monetary debt. To je nebezpečnější, než co dělají banky, které neustále všechny zadlužují. But we are agents in putting people into even deeper debt. Ale my jsme agenti, kteří dávají lidi do ještě hlubšího dluhu. But of course, this is a very blissful debt. Ale toto je velice blažený dluh. We like this debt. My máme rádi ten dluh. What's the word for it? Dluh. Dluh. Yeah. So there's another way in which we want to appreciate Lord Chaitanya. Je ještě jeden způsob, jakým chceme ocenit Pána Chaitanya. In one sense, we've explained how Lord Chaitanya solves a problem of Krishna. Na jednu stranu jsme popsali, jak Pán Chaitanya řeší ten Krishnův problém. But one could say that Krishna has another problem. Ale dalo by se říct, že Krishna má ještě další problém. God has a problem. Bůh má problém. Bůh má problém. These Hare Krishnas, they have such a strange philosophy. Tyhle Hare Krishna mají takovou divnou filozofii. Yes, God has a problem. Ano, Bůh má problém. And the problem is that he doesn't know what it means to experience love of God. Ten problém je, že on neví, jaké to je zažívat lásku k Bohu. Well, it turns out that problem that God has, we have the same problem. No, ono se ukazuje, že ten stejný problém, který má Bůh, tak máme i my. No, you don't have this problem? Ne? Vy nemáte tenhle problém? Oh, sorry. Tak to se omlouvám. Then it's just me. Tak to jsem jenom já. So, and then what to do about this? To solve this problem, the Lord appears as Chaitanya Mahaprabhu to experience love of God. Takže co s tím? Tak Pán Kršna se zjevil jako Pán Chaitanya, aby zažíval lásku k Bohu.
And in this, and by this, he makes it possible for us to do the same. A tím, že to udělal, umožňuje nám, aby jsme dělali to samé. And one way that he does this, it's very interesting. And it's interesting when he does this. He teaches us in an important way at a very significant moment. A jak on to dělá, a taky je důležité, kdy to dělá. On nás tohleto učí ve velice významný moment. Významný moment? Yes. Význam. Important, significant. Yes. Yeah. So the moment is Jagannath Rath Yatra in Puri. A tento okamžik je Jagannatha Rath Yatra v Puri. And Lord Chaitanya is with his associates, and they are having kirtan. First there are, I think, 4 groups, and then more groups, and then there are 7 groups. And Lord Chaitanya is expanding himself. Simultaneously, he's present in all 7 groups. Pán Chaitanya zpívá a tančí se svými společníky. Nejdříve jsou 4 skupiny, potom je 7 skupin. A pán Chaitanya se expanduje a tancuje uprostřed každé té skupiny. And amidst all of the fun of the kirtan, which is, of course, it's the meditation of Lord Chaitanya and the devotees that they are bringing Krishna back to Vrindavan. A uprostřed této zábavy, toho kirtanu, ta meditace pána Chaitanya oddaných je, že oni přivádí pána Krishnu zpátky do Vrindavan. In the midst of all this, Mahaprabhu offers prayers to Lord Jagannath. A uprostřed toho všeho pán Mahaprabhu nabízí modlitby pánu Jagannathovi. Including one prayer which you may know. Včetně jedné modlitby, kterou asi znáte. Naham vipro nacha narapatir nahi vaisho nashudro. Naham varni nacha viropatir novanasto yatiro. Kintu prodyan nikila paramananda purnamritabdir gopi bartu padakamalayor. Dasa. Yes. First he's saying, I am not this, I am not that, I am not the other thing. Nejdřív říká, já nejsem tohle, nejsem tamto, ani tamto. And he's doing a kind of process of elimination. It's a form of reasoning. Dělá takový proces vylučování, takový druh argumentace. So I'm not a Brahman, Kshatriya, Vaishya, Shudra. I'm not a Brahmachari, Grihastha, Vanaprastha, Sannyasi. Nejsem Brahman, Kshatriya, Vaishya, Shudra, ani Sannyasi, Grihastha, Vanaprastha, Brahmachari. How can you not be any of these? Tak jak nemůžeš být ani jedno z toho? Because I'm something much more deep, more important. Protože já jsem něco mnohem hlubšího, důležitějšího. I am the servant of the servant of the servant of the Lord of the Gopis. Jsem služebníka pána Gopi. And so that's a teaching for us. He's worshipping Lord Jagannath with his prayer. He's making a declaration, this is what I am. And by that he's teaching us the same. Takže on nás tímto způsobem učí. On tohleto prohlašuje před pánem Jagannathem a tak si příkladem učí nás. You can say it's part and parcel of remembering Lord Chaitanya to come back to our verse. It's part of of remembering Lord Chaitanya that we are remembering his instructions. A vlastně teď se vracíme k tomu dnešnímu verši, že částí vzpomínání na pána Chaitanyu je vzpomínat na jeho pokyny. And an important element of what he's teaching us is who we are, and to teach us that, he's teaching us what we are not. Takže důležitou součástí toho jeho učení je, kdo jsme my a taky kdo nejsme. And basically everything that we think we are, or what others think we are,
in any temporary way related to this body, we are not. A prakticky všechno z toho, co si myslíme, že jsme, nebo co ostatní si o nás myslí, že jsme, tak nic z toho ve skutečnosti nejsme. Again, this is radical, this is dangerous, this is a dangerous movement. Takže znovu, toto je radikální, nebezpečné hnutí. We are ourselves, for ourselves, imbibing this teaching and we're sharing it with others. Takže my sami pro sebe vlastně aplikujeme toto, přijímáme tohoto učení a šíříme ho ostatním. That all of these things that you have been thinking you are, all of these things you have been working for. Všechny ty věci, o kterých jste si mysleli, že jste, všechny věci, pro které pracujete. All that you've been fighting for. Všechno, za co jste bojovali. Is ultimately meaningless. Je nakonec bezvýznamné. The only thing that has real meaning is that we are Jiva Swarupohoy Krishna Nityadas Tatasta Shakti Veda Veda Prakash. Jediná věc, která má smysl, je, že my jsme Jivera Swarupohoy Krishna Nityadas. And in that position, Vishvam Purna Sukhayate, the universe becomes full of joy. No a v tomto postavení vesmír se stane plný radosti. From that position of absolute humility, where one can always, in all circumstances, serve Krishna. V této pozici absolutní pokory můžeme neustále sloužit Pánu Krishnovi. That's a position in which this universe, even this universe, which is so full of misery, becomes transformed into a place of joy. Tak v takovémto postavení, když budeme, tak dokonce i tento vesmír, který je plný utrpení, se stane místem plným radosti. It is joyful because we are joyfully performing what Lord Krishna says is performed always joyfully. Je radostný, je plný radosti, protože my radostně vykonáme odanou službu, jak Pán Krishna říká, která se vykonává s radostnou náladou. Raja vidya, raja guhyam, pavitram idam uttamam, pratyakshavagaman dharmyam, susukam kartam. Not just sukam, but susukam. Nejenom sukam, ale susukam. Yes. And this is such a wonderful opportunity for us. Tak to je taková úžasná příležitost pro nás. So let us remember Lord Chaitanya. Tak vzpomínejme na Pána Chaitanya. Katanchana smrite yasmin. Duskaram, sukaram bhavit. What is difficult, duskaram, becomes sukaram, becomes easy if we remember Lord Chaitanya. To, co je duškaram, obtížné, se stane snadným sukaram, když budeme vzpomínat na Pána Chaitanya. This smrite, forgetting, in the case of forgetting, a v případě, že zapomeneme vysmrte, viparitam syat, there will be the opposite. That's literally what it says. Ten překlad říká, že tam bude opak. Opak. Yes. The opposite. Yeah. So, vismrite viparitam syat, Sri Chaitanya namami tam. So let us offer obeisance on this day to, not just this day, but every day, to Chaitanya Mahaprabhu and his associates. Stávejme naše poklony dneska, a nejenom dneska, ale každý den Pánu Chaitanya Mahaprabhu a jeho společníkům. Because Lord Chaitanya does not come alone. Protože Pán Chaitanya nepřichází sám. Panchatattvatmakam Krishnam Bhaktarupa Sarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhakta Shaktikam. And the Lord is appearing with his eternal associates, his friends. Pán se zjevuje se svými věčnými společníky a přáteli. And what do? They do something very, very naughty, actually.
A co oni dělají? Dělají něco velice zlobivého. And they plunder the storehouse of love of God. Oni vykradli skladiště lásky k Bohu. And then what do? A co udělali potom? They distribute the contents to everyone. Ten obsah rozdávají všem. No matter qualified, not qualified, less than not qualified, totally unqualified. Bez ohledu na to, kdo je kvalifikovaný, nekvalifikovaný, naprosto absolutně nekvalifikovaný, dávají to všem. Yeah, so this is very wonderful. Tak toto je velice úžasné. Shri Chaitanya Mahaprabhu ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Gaura Púrnimá. I kept to the time, almost. Dodrželi jsme skoro čas. What happens now? Are there any questions? Oh, Chaitanya Mahaprabhu nás učil Sankirtan Yagyu. Chaitanya Mahaprabhu is teaching us Sankirtan Yagya. Mně splývá trošku, co jsem tak slyšel, tak jsou dva významy toho slova, toho Sankirtanu. And I heard there are two meanings of Sankirtan. Společné zpívání svatého jména Congregational chanting of the holy name. a šíření svatého jména. And also spreading the holy name. Jak to můžu rozumět, nebo můžeme rozumět? How can we understand this? Okay, that's nice. A general point about Sanskrit is that so many words have a range of meanings. To je pěkné. Všeobecný bod ohledně sanskritu, že slova mají široké spektrum významu. And another point is, related to that point, the prefix sam has at least two senses. A další bod k tomu je, že ta předpona san má aspoň dva významy. Sam means together. Sam znamená společně, dohromady. And so there we get the sense of congregational glorification. Takže tady je ten význam toho společného opěvování. Společného. And another meaning of sam is complete. A další význam slova sam je úplný. This is explained by Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. To vysvětluje Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. That because the word kirtan can also mean description. Protože slovo kirtan může taky znamenat popis. To describe the Lord completely is Sankirtan. Popisovat Pána úplně je Sankirtan. But another sense of completeness is inclusiveness. Ale další smysl toho ty jako vše zahrnujícnosti. Ty vše zahrnujícnosti je inclusiveness. Yeah, all inclusiveness. And then how did you continue it? Is another feature of this all inclusiveness is I'm just saying completeness. Another feature of completeness is inclusiveness. Takže jiný rys úplnosti je ta vše, že to zahrnuje vše. So what are we doing when we are spreading Sankirtan? We are including others. We're inviting others to participate. Co děláme, když děláme Sankirtan, šíříme Sankirtan, když zahrnujeme do toho ostatní, aby se toho mohli zúčastnit. We're not forcing anyone, we're inviting. My nikoho nenutíme, ale zveme. You must. Come. Musíš, pojď sem. No, we invite and we welcome whoever wants to join. We invite.
Ne, my zveme a vítáme kohokoliv, kdo se chce připojit. So in that way, it's expanding the completeness, if you will. A tím způsobem to zvětšuje tu úplnost, dá se říct. Yeah, that's how I would explain briefly. Tak bych to krátce vysvětlil. Yes. I have just a thought to it. Because when Prabhu expressed those terms, it came to me like that this prefix san would express this sangha, and then you explain with the samyak, with the completeness, and that the spreading would be expressed with the word kirti, with this kirtan, with the glorification, yes, also. would be like expression of spreading. Yeah. Že jako ty dva aspekty vyřčený, jak se zeptal Munipriya Prabhu, takže vlastně ta předložka, to san, tak by vyjadřovala jako tu sangu, to společný, a ten aspekt toho rozšiřování je vyjádřený tím slovem kirti, oslavováním, opěvováním. Yeah, you mentioned sangha, which comes from, again, sam, together, and ga, going. So going together. Sangha. Slovo sangha je zase san, společně, a ga znamená jít dohromady. Yeah. Good. Chtěl zeptat, jestli ten verš funguje, když myslíme na Pána Čejtanju jenom do ty úrovně, do který můžeme, nebo musíme na ní myslet jako neustále, 24 hodin denně. The verse, today's verse, is it working only also if we think about Lord Chaitanya to the extent that we are able to think, or we have to think about him 24 hours? Oh. There's always someone who has a new twist on a question. Vždycky se najde někdo, kdo má nějaký nový pohled na otázku. In spiritual life, there's always an ideal, and there is aspiring toward the ideal. V duchovním životě je vždycky to, co je ten ideál, a to, co se blíží tomu ideálu. So many times Prabhupada would say, that we want to remember Krishna 24/7. Mnohokrát šla Prabhupada řekl, že chceme myslet na Kršnu 24 hodin, 7 dní v týdnu. And we may say, well, that's all very well, that's nice, but, sometimes I still have to sleep. Tak někdo řekne, no tak to je pěkný, ale víte, já někdy třeba musím spát. Actually, that's a kind of a footnote maybe, but it's mentioned by, forgetting the name, one of the important commentators on the Bhagavatam. Jenom taková poznámka pod čarou, kterou říká jeden z důležitých komentátorů Bhagavatamu. That we're making good progress when we are engaging the lower modes of nature, tamaguna and rajaguna, in service to develop sattvaguna. Říká, že děláme dobrý pokrok, když zaměstnáme nižší kvality tamogunu a rajagunu v tom, že vlastně s pomocí nich se snažíme dobrat kvality dobra. So that's good news for us. Takže to je pro nás dobrá zpráva. That means it's okay to sleep when we have to sleep. To znamená, že je v pořádku spát, když musíme spát. And so on. A tak dále. So there's always going to be a gap between the ideal and the reality. Tak vždycky bude jako propast mezi tím ideálem a tou skutečností. And what do we do with that gap?
A co děláme s tou mezerou? Srila Rupa Goswami gives us the secret. Srila Rupa Goswami nám dává tajemství. Do you want to know? Chcete ho vědět? Of course. You already know. Ale už to víte. Utsaha nischaya dairya tat karma pravartana sanga tyaga sato vrite shadvibhakti prasiddhyati. Yeah, so we're filling that gap with these 6 principles. Takže my naplňujeme tu mezeru s těmito 6 principy. And those 6 principles are powerful means by which we are closing the gap. A těchto 6 principů jsou mocné prostředky, jakými zaplňujeme tu mezeru. And all 6 of them have to be there. A musí tam být všechny zároveň, těch 6. It's all very well to be enthusiastic and have conviction, but if you don't have patience, there could be a problem. Když jste třeba nadšený a odhodlaní, ale nemáte trpělivost, tak může být problém. Or if you have lots of patience, shanti, shanti, shanti. Ale když máte třeba zase hodně trpělivosti, shanti, shanti. But no enthusiasm, determination, tat karma. If you don't have these other things, then nothing's going to happen. The pot of rice is not going to get cooked. A když zase nemáte ty druhé věci, nadšení, odhodlání a tat karma pravartana, tak tu rýži v tom hrnci nikdy neuvaříte. But that's a seminar. Right? Ale to je zase na celý seminář. Good. Maybe for the afternoon question, or maybe suggestion, you were one of the persons who were spreading or were used as an instrument of Lord Chaitanya to spread His mercy to our country in the times when some of us were not even born, either physically or spiritually. So maybe as a part of afternoon session, we could have maybe some of your some experiences with that, if you think so. I can try. If you remember. I don't remember very much, but yes, we can. That would be nice. I think many devotees, they do not know that you were here in communist times trying to spread. Yeah, because we discovered, there's it's said that there are 2 Vaishnava sports, right? There's swimming and wrestling, but we discovered a 3rd Vaishnava sport, and that is smuggling books. Ten Prabhu požádal Maharaja, aby odpoledne mluvil o tom, jak začínal šířit vědomí Kršny v Česku ještě před revolucí, a Maharaj říká, že existují 2 vajšnavské sporty, plavání a zápas, a my jsme tehdy vynalezli ještě 3. sport, a to bylo pašování knih. Okay. Thank you all very much. Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna.